Mnohem příjemnější, než plavat ve vodě jenom silově pažemi, je naučit se klidná klouzavá tempa, u kterých využíváte setrvačnosti pohybu těla. Člověk pak zbytečně necáká, plave hladce, klidně a účinně. Docílíte toho tak, že se naučíte využívat při plavání víc svaly trupu, středu těla. Při plavání se tělo houpe z boku na bok a vy se nesoustředíte jenom na paže a ramena, ale na aktivní břicho a pohyb pánve. Ruce pak následují tento rytmus. Díky tomu získáte silnější záběr a pomalejší frekvenci pohybu rukou, která šetří vaše síly. Rotaci těla ale nepřehánějte, stačí mírnější, abyste neztráceli energii přílišným houpáním. Optimální náklon může být zhruba 40 stupňů. Navíc vás tak voda líp ponese, než když budete v úplném úzkém náklonu na boku. Zkrátka rotujte tak akorát. Mějte se krásně a nezapomínejte plavat s trupem. Tak ahoj!